Jak se na ten turnaj líbil, jak se vám obecně líbí ten projekt? No, projekt je víc než skvělý a turnaj už jsem absolvoval těch regionálních kol strašně mnoho a opravdu, když se bavím i s trenéry, s pořadateli, tak převyšuje E.ON Junior Cup v určitém směru i McDonald Cup. Je to sice pro mladší žáky, ale doprovodný program je mnohem bohatší a sportovní nadšení a divácký ohlas je větší než na McDonald Cup. Viděl jste finále, co říkáte na ten zápas? Finále jsem viděl, vždycky se mě ty finálovější zápasy líbí, protože bývají tam vidět už pěkné fotbalové momentky od některých dětí, což je příjemné a věřím tomu, že i E.ON Junior Cup pomůže k tomu, aby náš fotbal postoupil někde, kde by mohl být a kde dneska není. Dneska nebyl váš nejlepší hráč, ale hráčka. Všiml jste si toho? Vím, když jsem jí předával Johaně diplom, tak jsem jí říkal, že jí velice gratuluji s tím, že vytřela všem klukům zrak a těm klukům jsem naopak říkal, tak se dívejte, jak máte hrát.